Tohle, doma nezkoušejte. Ale je to docela makačka. Viď, pár tisíc džunglu, kdo by to byl řek? Jdeme na to. 3, 2, 1. List našich 10 nejbláznivějších fotbalových challenge začínáme na okruhu. Bývalý rallyový jezdec Martin Semerád proti bývalému profi fotbalistovi Kubovi Marešovi. První challenge slalom, tedy jen po cestě tam. Zpátky auto může rovně a fotbalista jenom nakopnout míč. Ani tahle výhoda mu ale bohužel nebyla moc platná. Slalom ještě vyrovnaný byl, ale bohužel ten nákop na zpátek, to byla mizérie. V druhý challenge šlo o 5 otoček kolem kuželového kruháče. Ať to má auto trošku snaží, tak jsme mu to nakropili. Tohle byly hodně epický záběry. A nutno říct, že Kuba Mareš dostal svý fotbalový pověsti a challenge aspoň vyrovnal na 1-1. Ještě jednou nutno dodat, že oba byli profesionálové a tohle doma nezkoušejte. Než se nám auto doklouže, přesouváme se pomalu k 9. místu. To byla challenge virtuální reality s Romanem Bednářem. Takový virtuální reality po domácku. Dobrý den, se nám promítá obraz z kamer, co jsou na předek. A hrajeme z pohledu třetí osoby. Série 3 penalt, ale golman vidí. Vidíš tu práci s balónem? Nádherná, nádherná, to co jsi měl vždycky. No, dokud je ten balón u nohy, pak už ne. Ty vole, to byla rána jako svině. No jo, když hrál v Premier League, tak co byste taky čekali? On jeden mi pustil. To jsem chtěl na druhou stranu. Wow! Jesle ještě! Ty ho přirozřeš, že hraješ na slepou bábu, teď střílíš jako Call of Duty. To ty chal. Jdeme na challenge číslo 2, tentokrát z dronu na 2 vítězný, nejlepší ze 3. Tak tohle bylo něco, každý měl obraz ze svého vlastního dronu. Signál lost. Ale někdo spolehlivější dron? Signál lost. Nevymlouvej se, někde jsem to prostě potřeboval dotáhnout. Takhle, ne že by to do té prázdný bylo úplně lehký. Tak pojď, to dáš. Tak, a teď ještě jeden. Pojď mi. To nevypadá, že máš signál lost. Jdeš dobře. Dobře, tě slyším. Jo, aha. To vypadá jako gol. Je to gol. Hezký. Dobrý. Osmá challenge byly žongly na ledě. Ano, to, co dnes občas virálně vídáte, my jsme s Tomášem Wernerem zkoušeli už v roce 2020. Hezký, pojď ještě, pojď mi ale. No jo, mistr Evropy. Neuvěřitelný. Oho! Hele, zkušený matadoři. A dělej, kamaráde. Trošku jinak, jo. Hele, to je Ice Challenge. Jasně. Ice, už jsem na Iceu. Tak jdeme na to. Ne, než mě veřejně nařknete, ve všech challengech jsem nepodváděl. Jenom někdy. Já prostě celý dětství na bruslích netrávil, no. Držení míče, ale nohama. To by mohlo. Asi si myslím, tak já, stačí, vyhrá Shaolin Soccer Winter Edition. Takže já ti naliju ukázkový balón a ty ho zabiješ nějakým quadruple pluščenkem tamhle do branky. Už se mnou pak točit nechtěl, nevím proč. Základem je podání, jako přesně. Aha. Ty vole, to máš hrát bagrem, ne to chytat. Dá se beach volejbal hrát bez rukou? Jako dá, ale je vám to dost k ničemu. Jako machrovinka je to dobrá, ale ten efekt do hry tam není. Další důležitá věc je týmová souhra. Tohle mi ušlo, až na tu přihrávku. No. No, a to nízký. A proto jsme přes to sítě, to... Tak se malinko natoč. Na mě, jo. Je tam takhle někdo do toho někdy? Vůbec ne? No tak jsem věděla, že to bude blbě. Bylo jenom potřeba seštelovat mířidla, pak už to šlo samo. No, no dělej. A závěrem jedna brutálně zabijácká smeč. Před branami první pětky končí freestyleová challenge v Lucerně. Ta byla během zrušený plesový sezóny celá neobsazená, no a tak střihnout si tam nějaký tričky byla jasná volba. Přidali se ke mně i hráčky repre Kristýna Janků a Jitka Chlastáková. Na parket jsme nainstalovali i street fotbalovou arénu, no a pochopitelně to úplně moje doména nebyla. Na to konto přišel i můj kámoš, profi street fotbalista Martin Gajdoš. Ale nesměl dostat gól. Jasný.
Pokud si celou dobu říkáte, co asi vždycky dostal ten vítěz, tak vítěz nedostal skoro nikdy nic. Za to poražený, ten si užil až až. Průrazová střela skrz celý náš konvoj. Prosíme za krstníkem. Tady by s tím něco rozbilo, tak na opravy už nemáme. Aha. Dostáváme se do top 5 Luboš Kalouda a challenge v tramvaji. Nejprve čistý průstřel míčem velikosti číslo 1 a následně i pronožičkování celý tramvaje. Jo, v odpolední špičce mezi lidma, to neskoušejte. My jí měli půjčenou celou. Ať se tady Luboše trošku zastanu, je to Brňák. Tramvaj byl poprvý, oni jezdí šalino. No a jestli čekáte, že potom Lubošově pokusu přišla řada i na mě a vytáhnu zase nějaký možná takový rádoby podvodný triček, tak máte pravdu. Nechtěl jsem zdržovat, no. Musím příště hod vybírat challengeový hosty, který si nestěžujou. Každopádně úkol byl teda ještě jeden. Challenge průběh tramvají, jdem na to. A ten zvládnul teda naprosto excelentně. Jdeme dál a u Brňáku zůstanem i u čtyřky. Nejlepší tréninková metoda. Influencerský challenge pro Petra Švanceru. Co, že jsem ho chtěl zmrzačit? Jenom trošku. Nevím, neprotestoval. A tři žongly. Ty dál. I bez zvrklýho kotníku. Je to tam, dámy a pánové, tohle mě zkručíte. A budu se řídit jako delfín echolokacema. Jasně, když to byla influencerina, taky jsem se zapojil. Dvojitá země koule poslepu. Je to tam. Na první pokus. První pokus, tak. Na závěr nesměl chybět ani nějaký jížďový stopping a la prdeláč. Sportovní trenér. A začneme pochopitelně fotbalkem. Třetí příčka, legenda Sparty Jirka Novotný a fotbalový trenér. Ježiši, tyčka. No. Zkusím doprostřed ránu. Zkušeně. Pravá šibenice. Dobře. To byla pravá tribuna. Tam jsem neměl šanci. Tak se šlo na trickshoty. Dobře, dobře. Jo, jo, jo. Hezky. Borílko. Dobrá. Sice na bronzové pozici, ale suverénně nejzábavnější challenge na natáčení. Sports. It's in the game. Tohle jste už asi viděli. Počkej, počkej, jako, co to je? No FIFA? 98? Ale kamaráde, tohle je World Cup Edition. Počkej, 98, že to jsem se narodil. No vidíš, tak jsme oba dva měli na trénink stejně času. A jako, s tím budu hrát. Tady mám pro tebe ovladač. Mělo to pak i druhou část na hřišti. Ha. Yes! Ha! Počkej, to bylo offside. Já mám vypnutý, já nehraju. Hey, počkej, jako, já to radši neovládám. Ne jo. Jo, promiň, já jsem tě asi vypojil ovladač. Mín challenge? Vypadá takhle. Tak pojď mi hop, co tam máš? Země koule, tuzány, alternativ tuzány, reverse vlasti. Posmada. Konkrétně plnění různých skillů, který jsme si nejprve zadali právě s ovladačem. A co to je? Tohleto? To je střela na levou? Tak to jsem dlouho neskoušel. Tohle nebylo vůbec lehký. Nejtěžší na tom bylo načasování, protože hráč ve hře je daleko rychlejší. Jsi na řadě ty a chci vidět tohle. Jedeš třikrát koloběžku, do ball rollu za nohou, do elastika, zasekávačka, no a hokus pokus a konec. Fuh, to není snadný, jak jsi to dokázal? Talent? Tohle bylo takový maximum, co jsem Lakimu tak náhodně zvládnul zadat. Ale na profi fifaře, uznejte, ten skill je hustej. Jdeme na první příčku. Vyžunglujeme totiž s Kubou Podaným ještě. Když myslíš? Měl by to být odsud 3 kiláky, a to znamená zhruba 10 000 žonglů. Vynožičkování ještědu z tetřevýho sedla byla dozajista ta nejbláznivější challenge. O to pěkně praží. Pojďme lesem. Jo, můžem, no. Já jsem v pohodě takhle. Super, to je nějaký kung fu cvičení. Tak jdeme dál. Jdeme. Vstávačka v 5 a začátek před 7, ať se vyhnem lidem. A pak 2,5 hodiny procházka. To je terén, teda tohleto. Ale já si jsem našel způsob. A pak, že podvádím sám. To má bejt tohle. Vyschlý koryto řeky. Jo, jde tam voda. A já jdu zpátky, ale že něco máme, jo. Někde nám to vypil. Počkej, pojď nahoru, už budeme v půlce, pojď. Koukej, ještě. A ty jsi říkal, že to nedáme. Po, to je nelidský tohleto. Pojď, pojď, hele, cesta. Jo. No, jako je tu, no. Už se jenom na ní
Jak dostat? Pokud máte nápad na podobnou challenge a nějakýho zajímavého hosta, hoďte mi to do komentáře. Pit stop, jo? Jo, dotankuju a jdu. Hlavně nejde auto. Přátelé, jdeme do finiše. Konec. Kotník jsem si udělal. Pokud chcete tyhle challenge vidět v delší originální verzi, mrkněte do playlistu na mém kanálu. A zase příště, ahoj.